OK, hi guys, vítejte u nového videa. Máme tady takový menší infovlog, já jsem teďka na chatě, pěkně už zase začíná opět pršet, jako je v Praze. To je taky stejný počasí nejspíš. Vzal jsem si na štěstí notě se sebou, tudíž budu moct nějak upravovat to PvPčko, jak vám nejde prostě, že třeba na vás zautočí nějaký hráč z top třeba 20, třeba na 19. místě, vy jste v top 3 třeba, jste na 3. místě a nedostanete žádný jakoby vyhlas. Tudíž se na to večer třeba podívám, třeba to možná pojede nebo ne. Chtěl jsem si to počovat pěkně venku, že uděláme ohýnek a tak, ale prostě začíná pršet. A co teď? No, bude takový menší, jakoby takzvaně, nechci kopírovat moc Atyho, abyste prostě neřekli kopírák. A tohle z toho bude takový shit vlog, jak má Aty prostě, shit vlogy prostě. To bude takový, prostě udělám si to takovou sérii, prostě daily shit vlogy. Aby to nebylo zase tak moc copyright, i když na to nemá autorský práva zakoupený nic, tudíž nebudou moc za to být potrestaný, nemůžete mi říct, že prostě kopíruju a podobně. Tudíž tím pádem shit vlog, jak by řekl ty. No, do Prahy se budou vracet někdy v neděli odpoledne k večeru, tudíž v pondělí hnedka si objednám už tu zvukovou kartu a mohl bych udělat konečně nějaký ten let's play či gameplay třeba z Metinu nebo tak, nebo ukázku prostě mojich postav, nebo z nějaký hry, což ještě udělám anketu určitě na Strav.me. Uvidím ještě. A to asi bude nejspíš všechno z toho krátkého infovlogu, má 2 minutky, takže to budu zase uploadovat půl roku tady s mobilním internetem od Toutůčka za 50 Kč měsíčně, týdně, takže to je strašný. No nic, takže se mějte a vzhůru neznáma a ještě dál.